Hezký dobrý večer, začíná show Kdo to ví? Kde budou soutěžit Michal Suchánek a Dana Morávková, kteří vyzvou Richarda Genzera a Martina Situ. Začínáme! Věděli jste, že žáby nemusí vůbec pít a že při skocích do vody zavírají oči? Dnes se dozvíte mnohem víc. Začíná show Kdo to ví? Jako obvykle se diváci tady ve studiu rozdělili podle toho, kterému z kapitánů více důvěřují. Jak je to dnes? Michalovi důvěřuje 40 diváků. Richardovi 41. Připomínám, že za každou správnou odpověď získává soutěžní dvojice 5 000 korun. Celková výhra tedy může činit až 60 tisíc, které se pak rozdělí mezi diváky, kteří správně tipli vítězného kapitána. Soutěžní dvojice mají k dispozici také takzvaného žolíka, tedy diváka ze své skupiny, který označí správnou odpověď. Takto označenou odpověď musí soutěžní dvojice respektovat. A jaká nás dnes čekají témata? Pojďme se podívat. Sekvoje, jezevci, rok 2008, užovky, český film, pokus, letectví, Češi, Rakousko, překvapení, Jižní Amerika a bludy. Začíná vždy ta dvojice, které důvěřuje více diváků, čili Richard a Martin, takže první volba je na vás. Dneska je dobrý den s tématama, dobrý den. Výborný, vyber si, nechám můžu, to na tebe. Nešel bych do českého filmu. To taky samozřejmě nepůjdeš. To já nebudu nikdy, to je mi jasný, ale... Jezevci. Jezevci. Jo. Jezevci. Jezevci. Jezevci, dobrá, označme jezevce. Čím se jezevec, naše největší lasicovitá šelma, podobá člověku? Za A. Dožívá se 75 let života. Za B. Vyrábí si suchý záchod. Nebo za C. Myje si ruce před jídlem. Asi takhle. Ne, říká se, že jezevec je hodně starý, protože je tuhej, když se peče nebo vaří. Jako, že se dožívá 75 let? No i 80. Jsi si strašně jistý. Jsem si hrozně jistý. Myje si ruce asi mýval, ne? No přesně tak. Jo. A ten suchý záchod se nemůže vyrábět? Ne, ten bych právě dal. Jo, takhle. Takže my víme, jak je starý. Víme, ale... jak je starý. Když jsi starý, musíš si udělat suchý záchod, co nejbůh, aby zdobě. Určitě bych udělal suchý záchod. Máš asi na to nějakou teorii, jak si třeba vyrábí jezevec suchý záchod? No, vyhrabe si ho. Vyrábí si suchý záchod? Ano. A mám dneska je dobrý den. Dneska je dobrý já den. Bečko, já vyhrál Bečko. Bečko, vyrábí si suchý záchod, i když se dožívá 80 let? No, vypadá to, že už vás nezvyklám, co? Ne. My jsme si jistí. B. Ne. Tak jestli jste si jistý, ano. Tak označme B. A pojďme se podívat, jak je to s těma jezevcema. Jezevec lesní žije v pěkné díře. A když říkáme pěkné, tak pěkné. Je to velmi čistotný tvor. Noru si vystýlá suchou trávou a listím a uklízí si i po jídle, aby mu tam nehnily zbytky potravy. O tom, že by si v noře ulevil, nemůže být ani řeč. Jezevec si vyhrabe latrínu mimo noru a chodí tam celá rodina. Tím pádem se v noci latrína stává centrem společenského života jezevců. Yeah! Dneska je dobrý den! Že mu tleskáš. Mám radu, že jsou chytrý. Dneska je dobrý den! Bez blbla vám tleská ta holka. Že na rozdíl od tebe přeje lidem úspěch. Sice něco děláš pro to, abys byl úspěšný v tomhle. Když nejseš, tak zatleskáš tomu, kde je úspěšný. Ale my jsme teď nesoutěžili, my jsme nebyli v tom neúspěšní. Dobře, tak ukáž. Ale je to lidská podstata, proto jsou olympijské hry, proto se posouvají hranice.
A ne, že ty zatleskáš tomu frérovi, jakože on někam běžel. A takhle je proti mně vždycky, jo. Ano, když se něco povede třeba v tenisu, ano. Tak ten... Já už tě neposlouchám, mě to nezajímá. Ale my vám taky zatleskáme. Mě už to nezajímá. Až to zkazíte, taky zatleskáme. Mně to je úplně jedno, komu budete tleskat, tady jde o mě a o ní. No, je to fakt, že jde o tebe a o Danu a o vašich prvních 5000. Já jsem úplně klidná, když mě vede Míša, tam je ve všem no, poradí. No, pojďte zvolit otázku, přátelé. Míšo, sekvoje, nevím nic, rok 2008, nevím nic, užovky, nevím nic, český film se strapním, pokus, nevím nic, letectví nic, Češi vůbec nic, Rakousko nic, já bych dala otazník. A nebo bludy. A nebo bludy. Bludy nebo otazník. Na co máš chuť? To ti nemůžu... Třeba to bude pod tím otazníkem, na co máš chuť. Můžeme dát otazník? A čem si věříš? Ničem. Věřím tobě. Dáme otazník. Můžem? Jo. Mám na to mačku? Dobrá. Označme tedy otazník. Do skleněné láhve nalijeme vařící vodu a pevně uzavřeme. Co se stane, když na ní položíme led? Za A. Láhev se roztrhne. Za B. Sklo se orosí. A nebo za C. Voda začne znovu vřít. Tak co, Danuško, ten otazník? Vyhovuje ti to takhle? Je to výborný, no. Opravdu. Když ano. To vím. Tak to je tak si to nech pro sebe. To je parťák. Dneska je dobrý den. Do skleněné lahve nalijeme vařící vodu a pevně uzavřeme. Tak to já mám pocit, že ta lahev musí prasknout. Lahev se dostane. Sklo se... Já bych dala Ačko. Počkej, voda... Dobře, nechám počkej. To nevím. Ne, to nemyslím takhle. To bude dlouhej večer. No mimochodem, ty jsi, Martine, říkal, že víš správnou odpověď. No. Jaký je tvůj tip? A to můžu říct? No, ne, to neříkej to. Nemůžu říct tip. Když to víš, nebudeme říkat... Ano, Míšo. My se tady povídáme. No já to právě slyším, že si povídáte s panem moderátorem. No, ale já můžu klidně mlčet. My tady dřeme. Vodně mlčet, jsi moderátor, ty můžeš mluvit. No, pravda odpověď je. Se nemůže roztrhnout. Dobře. Tak sklo se orosí, to je takový jako triviální, ne? Tak voda začne znovu vřít. To je blbý. To je... Asi let to asi nebo. Tak Bčko? Oni říkali, že s tebou vyhraju. Tak poprosíme o žolíka, nebo o žolici. Jo! No, poprosíme o žolici. A jo. To, no? Jo. Chcete, a co ne? Jo. A co ne? Co ne žolíka? A my se, a co jako? A co ne? No. První otázka a hned žolík? Ano, no. Proč ne? Jsem tu jedno no, za život. Když si myslíte, že za váma je tolik lidí znalých fyziky, ale jako rozmlouvat vám to rozhodně nebudu. Kdo z vás si myslí, že zná správnou odpověď? Ať se postaví, prosím. No, tam je fyziku. No jo, no jo, 1, 2, 3, 4, 5, výborně. Mě teda pánové zklamali, já myslím, dobře, fyzika... Dobře, do skleněné láhve nalijeme vařící vodu a pevně uzavřeme, co se stane, když na ní položíme led. Láhev se roztrhne, sklo se orosí, voda začne znovu vřít. 5 možných žolíků, Michale, Dano, vyberte si. Já bych to nechala na pánovi, protože to je fyzika. Ale tady dáma vstala úplně první, okamžitě vystřela. Buď chce být v televizi, anebo to zná. Věsme. 100% znáte správnou odpověď? Jo? Tak Michalo, by se očividně líbí blondýnka. Vůbec se mi nesnáším blondýnku. Teď máš doma blondýnku. Miluješ blondýnku? Ne. Nebudu se o tom bavit, tady o tomhle. Ale paní tvrdí, Michale, že zná správnou odpověď. Michale? No, já, dobrá, madam, pojďte ke mně. Volba. Takže... Jaká si myslíte, že je správná odpověď? Bčko. Myslíte, že sklo se orosí? Mm-hmm. Dobrá tedy. Označme odpověď B, vy se prosím posaďte. A půjdeme se podívat na to, zda se sklo opravdu orosí. A správnou odpověď nám do studia přichází ukázat profesor Broňa. Profesore Broňo, vítej. Zdrav a vesel. Mě by tady zajímalo, co se stane s vroucí vodou v uzavřené lahvi, když na ní položíme led. Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem velice rád, že jsem opět s vámi. Mám takovou radost. Má radost přímo klokotá, jako tady ta vodička v té lahvi. Abych přistoupil rovnou k věci, vezmu si brýle, protože podle jedné z možností, pozor, může dojít k výbuchu. Přátelé, kryjme se. Tak já jdu radši. Počínám brát lahev.
Nyní ji uzavřu samozřejmě velice pořádně, aby nám nic neunikalo. Obrátíme. Vezmeme led a teď opravdu, prosím vás, skrýte se všichni dolů, ano. Já řeknu, co se nám tady za chvíli uděje. V horní části se nám všechno ochladí tak prudce, že vznikne podtlak. A díky tomu voda ve spodní části se dostane do plynného skupenství a to začne stoupat. Uvidíme to, přátelé, za chviličku. Začne stoupat a začne se tedy dít co? Bude bublat. Bude bublat, bude vřít. A vidíte to? Už to začíná. To zabublalo. No jo. Ale vidíš? Bublá. Bublá. Ano. Čemu tleská zase? Profesore, my ti vážně děkujeme. A bohužel musím konstatovat, že voda začne opět vřít. Díky. Já taky. Vaše odpověď byla špatná. Správná odpověď se skrývala pod písmenem C. Bohužel, Michale, Dano, volba žolíka se vám tentokrát nevyplatila. Po první otázce stav 5000, Richard Martin, 0, Michal, Dana. Martine, Richarde. Můžete cokoliv. Sekvoje. Tak, tak vyber ty, užovky nebo sekvoje. Ale ty si říkáš, že si jed... Jezevce. Užovky ne. Ne, jezevce. Jezevce, jo. Jo? Ano. Jaký to bylo? Skvělý. Jezevec naložený, ugrilovaný. Krásně. Užovku si teda neměl. Viděl, ale neměl. Neměl. Dáme užovky. Tak užovky. Dáme užovky. Užovky? No jasně. Dobrá, pojďme se označit užovky. Jak se zachová užovka obojková, když se ocitne v ohrožení? Za A. Plive jed do vzdálenosti 2 metrů. Za B. Vymrští se do výšky 1,5 metru. A nebo za C. Dělá, že je mrtvá a vypustí smrad. To dělám, já to cítím. Tak ty jsi nechtěla, nechtěla užovky. Měla jsem chtít užovky, já vím. Co ukazuješ jako užovky? Ale tak... No, že to je triviální odpověď, že jo? To triviální už bylo předtím, jo. Jenom teď připomínám to slovo triviální. Užovka obojková. Nad čím přemýšlíte? Řekněte mi, nad čím přemýšlíte? Ale nad čím jste přemýšleli vy předtím, my jsme to věděli tady hned. Ne, mě by zajímalo, co vám teď tady u toho zadání běží? No, nám tady teďka klokotá v hlavě něco, víš? A řekl bys mi, co? Na co můžete jako vy dva teďka myslet? My myslíme na tu užovku. Na tu užovku? No. Bych nás přemýšlet, my si to potřebujeme rozpíštět. O čem přemýšlíte? O té otázce. O té otázce. Jestli jsme si ji dobře přečetli, jak ty mi furt říkáš, přečti si to ještě jednou, tak si to přečtu ještě jednou. Tak. Co máš proti nám dvou, jako? Já nemám nic. My si to přečteme ještě jednou. Mě jenom zajímalo, co na takovýhle triviální... Buď plivne jed do vzdálenosti 2 metrů. Nebo vymrští se do výšky 1,5 metru. Nebo dělá, že je mrtvá a vypustí smrad. Co ty si myslíš? Jako odborník na jezevce. Vymrští se do výšky 1,5 metru. Hele, je obojková, víš co, je radostná. Hadi jsou radostní. No a ona se z radosti vymrští. Vymrští se, aby se ti... A řekla ahoj. Je v ohrožení. Jde člověk, představ si. Je v ohrožení. Ano. Nemůže nic plivnout. Smrad lidem nevadí. Ne. Takže se vymrští, aby se ti podívala do očí. Vymrští se, aby se ti podívala do očí, plivne ti do těch očí a ještě vypustí smrad. Jo. Já jsem jenom chtěl kluci říct, že takhle to funguje jenom v případě, že jdu proti ní já. Když proti ní půjdeš ty, tak se tě podívá sám. Dělá, že je mrtvá, ale to dělá vačice. Vačice. Já s tímhle já musím soutěžit prostě a prohrát. Míšo. No jo, no. Tak budeme druhý, no. Já myslím, že to je, že to... Bčko. Bčko. B. Richarde? Ale musíme se domluvit, že jo. No, musíme se domluvit. Máte například i žolíka třeba můžete vybrat. Zatím to byl dobrý den. Fakt je ten, že tohle se učí ve třetí třídě, myslím, že se to jmenuje přírodopis. No jestli, jak to by se neučili o smradu a že je mrtvá. Třetí třída jsou ještě o malovánky a tyhle věci. Ty vole, na tu vaši školu bych býval chtěl chodit. Vojde, jestli jsi fér, ty vole.
Ve třetí třídě ještě přetahoval volánky. Proč jen tebe? A co zunálky ve třetí třídě? No učil se tohleto. Učil se o užovkách. Co myslíš? Já nevím. Můžete si vybrat žolíka. Můžeme si vybrat žolíka. Mm-hmm. Můžeme si vybrat žolíka. Můžeme si vybrat žolíka. On to ví. Můžeme si vybrat žolíka. Já jsem vám jenom chtěl říct, vy usuzujete tak jako obecně všichni, že užovka není jedovatý had, že jo? Užovka obojková je jedovatá. Ale tím výskokem. Teď neděláš debela země. Ona má jet jenom na toho, na koho stačí. To ona ví? Když, no, tak to ona má ví. Oči a jazykem to. Jde hraboš, na něj si nechám jet. Jde člověk, ten je velký. Žába. Žába. A žába taky skáče vysoko. Taky skáče, takže tam se potkají. Nicméně chcete využít toho žolíka, nebo označíte správnou odpověď? Dáme žolíka. Chcete dát žolíka? Ano. Vemte si tady tu. Ne. Dobrá. Teď ti ukážu, jak vypadá správný žolík. Sleduj. Jo, dobře, takže je tady mezi vámi nějaký herpetolog. Cože? Oli. Herpetolog? No, věda. Zabývají. Hadolog, tak. Myslím, že to vím, no. Tak pojďte ke mně, pane, jestli to víte. To je náš žolík. Dobrá. To je náš žolík z Donutu. Strašně pekelná věta je, myslím si, že to vím. Jaká si myslíte, že je správná odpověď? Tak já si myslím tedy, že toto Bčko, že se potkají v tom ksichtě. Dobrá tedy, označme B, že se potkají v tom ksichtě, jak říká pán. Posaďte se, díky. No a my se pojďme podívat, zda skutečně užovka obojková, když je v ohrožení, vymrští se až 1,5 metru vysoko. Užovka obojková je pevným zastáncem zásady, že chytřejší ustoupí. Nejprve se sice začne vzdouvat jako kobra a výpady hlavou naznačuje, že bude kousat. Ale nekouše. Když je útočník neodbitný, tak raději zahraje mrtvolku. Padne na záda, otevře tlamu a z kloaky vypustí smrad, jako by tam už měsíce hnila. Když útočník váhá, přetočí se ještě jednou, jako by ukazovala: podívej, fakt jsem mrtvá. Drtivé většině predátorů toto stačí a odejdou pryč. Možná zapomněli, že byla ještě před chvílí živá. Nevadí. No tak dnešní volby... Lečkej! Dnešní volby žolíků věru nebyly úspěšné. Ne. Co, chceš to nějak pokomentovat, Richarde? Ne, máme to za sebou. Já si myslím, že to byly manžela. Zvláštní, oba dva označili B a bylo to C. No nic, Michale, druhá otázka před váma. Uh-huh. Tak co ty bludy, Míšo, veme bludy. Se snažíš, proč se... Mně to přijde tak mimo, že bludy. Danuško, ty si vyber. Poraď mi, Míšo. Danuško, vyber si. Ne, tak, on neví nic stejně. On by si tak vzal jo. Nějakou zase. Ne, dáme bludy. Dáme bludy. No, dobře, dobrá. Tak dáme bludy. Tak budeme prohrávat. Tak budeme druhý, no, tak dáme bludy. Označme bludy. Ten, kdo trpí Capgrasovým syndromem, žije v přesvědčení, že jeho nejbližší za A byli nahrazeni dvojníky, za B si z něj neustále dělají legraci, nebo za C mu permanentně kradou pera či zapalovače. Capgrasův syndrom. Slyšel jsi to někdy, Míša? Co je? Tak asi to je nějaký psychiatrický onemocnění. Já jsem to v životě neslyšela. Vy jste to slyšeli, Gino, no. Aha. Fakt jo. Takže tohle je triviální otázka. Tak Gino to zná, tak to bude asi Bčko. No, asi jo. Byli nahrazeni dvojníky. Ale to není... Jako... Starý Capgras na to umřel. Mladej na to umřel. Jo, mladej na to umřel, on to chytl od starýho. Co bys tam švihnul, Míšo? Co bych tam švihnul? Tam švihnul asi jiný téma, veď? Ale ještě, že máme bludy z krku. Jo. Já jsem tohle v životě neslyšel. Ale my to víme. Co, fakt Martin, nevíš? Jo. To jsme se na damu neučili. Ne, ale bylo to... Jo, ty máš damu. No jo, no tak to jo. To je něco jako ta moje třetí třída. Dělej se legraci, já ji mám taky.
My máš taky damu. No. A? Tak klid. Michale, ale my... jediný my dva Michale jsme tady chytrý. No. No. Tak, Michale, co ti to tak... Já nevím. A jenom pera a zapalovače, nebo ještě... Jenom pera a zapalovače. Jenom pera, ne, pera a zapalovače. A když ten člověk nekouří, mu nemůžou krást zapalovač. No, můžou mu krást pera. Tak to C-čko dáme pryč. Já nevím. Proč? Tak ho tam necháme. Michale, mně to... mně přijde všechno krásné. Nemůže být správně ABC. Byli nahrazeni dvojníky. Jakože existuje někdo, kdo si myslí, že proti mně není geni, ale že to je jeho dvojník. Jo? Mm-hmm. Že to je možný, jo. Tak co bys tam fláknul, Míšo? Já bych tam dal pera zapalovače. C-čko. Tak jo. Tak my zkusíme C-čko. A Danuška by dala co? Danuška neví, ale dala by C-čko. A Míšánek taky neví. Míšánek ví věcí. C-čko dáme. Michale, mám... Zkusíme. Ale jo, dáme C. C. Dobrá, označme odpověď C. Existují mezi námi lidé, kteří mohou navenek působit zcela normálně, ale v jejich nitru probíhá neustálý zmatek. Je to způsobeno tím, že v mozku se jim spojují osoby, které vidí s jejich emocionálními zážitky. Mají Capgrasův syndrom. Tato vzácná porucha se projevuje přesvědčením, že jejich blízcí a rodina jsou ve skutečnosti nastrčení dvojníci. Lidé s Capgrasovým syndromem zkrátka žijí svou vlastní konspirační teorií. Jo, jo. Já mám vedle sebe jedinýho chytrýho damáka. No, Michale... Promiň, no. Ne, jsi nastrčená, evidentně. Ale na druhou stranu má to výhodu, že od dneška budeš vědět, co je to Capgrasův syndrom, že? To jo. To už do smrti nezapomenem. Děkuju. No, bohužel dvě otázky za váma. Dvě špatné odpovědi. Předá mi třetí série otázek. Richarde, Martine. A mně se líbí ty sekvoje. Je to vedle tebe. Dobře. Dejme sekvoje. Jsme zahrádka. Co potřebuje sekvojový les, aby se mu dobře dařilo? Za A. Pravidelný lesní požár. Za B. Speciální druh kůrovce. A nebo za C. Vysoce alkalickou půdu. To je dobrý, a když... my to víme přesně. To víme přesně. Ale počkej. Samozřejmě bych tam byl já, aby se mi dařil, aby to bych musel mít vysoce alkoholickou půdu. Ano. Speciální druh kůrovce těžko. To máme tady Šumava pryč. Přesně tak. Ty sekvoje jsou velký stromy. Tak. A tisíc. A mají jaký šišky? Přesně. Strašně, ale strašně tvrdý šišky. No a... Ty tvrdý šišky hrozně potřebujou. Ano. Že se nerozlousknou. Sami. Jenom potřebujou požár, při kterém oni puknou. Puknou. A tím se ty semena dostanou ven. To jsem přesně věděl, ale nechal jsem to říct tebe. A potom můžou zasemenit. A pak můžou zasemenit. Potřebují ten požár. Potřebují požár, aby pukli. Akorát mě trošku zaráží, že když vždycky někde hoří v cizině, že oni to hasí. No ale víš to... Ne, to je s tou alkalickou půdou spojený v podstatě, jo. Takže je to za A. Už je to potřebuje, jasně, protože to, jak to vyhoří, tak to má... Je, ale ty šišky, šišky pukaj. Je to kvůli těm šiškám. Ty sekvoje zakázali, že už se s tím nesmí jezdit po chodníku. A jenom po Praze. Ono to v Rytínský vypadalo jak sekvojovej les, viď? No, sekvoj musí hozet. Musí hozet. Musí hozet sekvoj. Takže mám označit Ačko? Označíme A. A. Dobrá. Počkej, moment, jak doho zapálí, ty vole. No, on sám sebe sám. On sám sebe. On sám sebe. Samovznícení. Dobrý, pohoď, Ačko. Samovznícení, Ačko. Nemáme s tím problém. Duhovo označku. Na sluníčku. Duhovo označku. No, jasně, dobrá. Jo. Označme A. Sledujte ten fajnák. Sekvojovec obrovský, nebo také mamutí, je největší strom na planetě a roste jen v Kalifornii. Zbytky sekvojových lesů se změnily na národní parky a Američané si je opatrovali jako oko v hlavě. Například hasívali lesní požáry. A to byla velká chyba. Sekvoje jsou na lesní požáry za miliony let zvyklé a počítají s nimi. Nejen, že mají ohnivzdornou kůru, silnou přes půl metru, ale navíc své šišky otevírají hned poté, co oheň dohoří.
Semínka padají do spáleniště pohnojeného popelem a tam vyklíčí a vyrostou bez konkurence. Protože veškerá jiná vegetace schořela. Přestaňte stát! Přestaňte! Jsou šikovní! Jenom s ním už soutěžím, s nikým jiným, jenom Sita, s ním! Sita, kdo tě zval? Kdo tě zval? Jenom s ním soutěžím! Kdo chci slyšet to jméno? Kdo tě zval, Sita? Kdo ti zavolal? Kdo to byl? Míša. Už tady bude na pořád, tady už nebude sedět nikdo jiný. Jenom on, jenom on! Kamaráde, to je dama. Tohle je dama. Neposmívej se. Neposmívám, já chválím tebe. Martin. Kdybych chválil je, tak se posmívám. Mě to je líto, jako, že máš vedle sebe tohle. Mě to není líto, ale... Tohle je dvojice, sice nevím nic, ale aspoň jsem optimistický. Ne, Michale, nepropadejte skepsi a pesimismu. Třetí otázka před váma. No. Můžete, třeba... Podívej, jak ten Míša kouká. Dejte si zase nějaký jiný bludy. Tak zkusíme, Michale, český film. Ne? Tak ne? Jo. Ne, počkej, já nechci, aby si mě pak někde... Jo? Český film? Zkusíme, jo. Jo? Zkusíme to furt. Tak tentokrát se třeba poštěstí. Označme český film. Povím, že ne. Jak se měl jmenovat čtvrtý díl slavné trilogie Zdeňka Trošky? Za A. Slunce, seno, blbá doba. To teď zažíváme. Za B. Slunce, seno, ufoni. Nebo za C. Slunce, seno, slavikář. Nevím. Slunce, seno, blbá doba, to máme my teď dva. Slunce, seno, slavikář, to měl Geňa s těma omalovánkama. Klidně slunce, seno, ufoni, to už je úplně jedno. Slunce, seno, ufoni, teď je to jedno, ne? Co bys dal, Míšo? Abych dal jako... Foreste, nevzdávej to! Foreste! Běž, Foreste! Já totiž ani nevím, že měl Zdeněk dělal čtvrtý díl slavné trilogie. Já to vůbec nevím. Co bys tam dal, blbá doba? Vy to víte samozřejmě. Já bych dal jako slunce, seno, rozlučce a vypadni, ale to... Tak čau. To jsem nemyslel tebe. Já bych klidně dala slunce, seno, ufoni, když bylo slunce, seno a pár facek, slunce, seno, erotika. I do té vesnice klidně mohl přistát talíř a mohli vylíst ty zelený s těma tykadlama. Ne? Já jsem rád, že jsem si vylosoval tebe. Michale, jaký je tvůj názor? Mě teďka běží jenom hlavou. Blondýny. Kde to jsem? Dá se mi to, nebo ne? Ale jak se nám vysmívají. Ne. Forrest Gump. A Fanny. Jo. To bych si tleskala. No, asi tak jako... Asi ufoně, veď, teda. Jo? Zkusila bych to. Tak Bčko. Dobrá, označme odpověď B. Uvidíme za chvíli, zda Zdeněk Troška skutečně měl v úmyslu natočit film Slunce, seno, ufoni. Málo kdo to ví, ale je to tak. Scénář ke čtvrtému pokračování této lidové taškařice skutečně existuje. K jeho realizaci ale nikdy nedošlo. Během příprav zemřelo pár hlavních hrdinů, bez kterých by to už nebylo ono. Především hlavní hrdinka čtvrtého dílu, kterou měla být babička v posteli, paní Valerie Kaplanová. Maminko, nezlobte mě už zase furt. To se mám s váma ustavičně zlobit. Jak dlouho tady zase budu takhle trčet? Okamžitě vylezte, slyšíte? Ne. Okamžitě vylezte? Ne. Teď si tady pana doktora pohněvejte. Tu měli i z postelí unést návštěvníci mimozemské civilizace a komedie měla nést název Slunce, seno, ufoni. Zaplať, pánu. Teď se máš radovat. Už je to zase jenom o 5 000, Michale. Už je veselější. Začínáme, Richard. Gratulujem. Dopadne to dobře. Nepokaž to. Richarde, Martine. Češi. Neznám. Počkej. Letectví, rok 2008. To bylo
Před 8 lety. Před 8 lety. No. No, tak jsme to uhodli. Letectví? Ne, ne, ne. Letadlem jsem letěl. Jo, to... Nemám rád to. Taky ne. Se mnou si tatínek vždycky dal letadílko. O, ale už tak tě jdeme za nohu, za ruku. Já jsem četl tu knížku o letadelku Káněti. O letadelku Káněti. No. Jsem nikdy nevěděl, že to bylo letadelku o ptákovi. Nikdy jsem to nevěděl. Ale byli jsme v Severní Americe, tak půjdeme do Jižní Ameriky. My jsme byli v Severní Americe? Sekvoje. Jo, aha, jo, vidíš to. Fakt, no, to ty jsi byl v Americe a já blbec jsem se furt potloukal po Šumavě. Jižní Amerika. Jižní Amerika. Dobrá, pojďme se podívat do Jižní Ameriky. Jaký zajímavý projev má ptáček Pipulka červenohlava, latinsky Pipramentalis, který žije v tropech Jižní Ameriky. Za A. Troubí jako Louis Armstrong. Za B. Mizí jako David Copperfield. Nebo za C. Tančí jako Michael Jackson. To je frajer. Co myslíš? Tančí jako Jackson? To nemůže. Že Jackson dělal tady to a ona nemá takový vybavení. Jižní Americe, ale jich je strašně spousta, který mají prostě speciální tanec. Jako. No jo, ale zajímavý je projev příček. Kdyby to byly námluvy, tak bude tancovat. Námluvy tancuje, to je jasný, to aby si ji všimli. No. Když by troubila jako Louis Armstrong... Ačko bych úplně zrušil. Ačko by se zrušil? Jo. Netroubí. Jo, netroubí. No, vlastně nemá troubítko. Krátký nožičky. Jo. Má krátký nožičky, takže nebude tancovat. Nebude tancovat. Takže mizí jako David Copperfield. Hmm. Z čeho usuzujete, že je malinká? Protože je Pipulka. No, my známe. My známe, protože... Nevím, jak vypadá. To je Pipulka, to je malinký ptáček. To se dá ochočit. Mizí. Mizí. Jak to ten ptáček udělá, že zmizí? S červenou hlavičkou. S červenou hlavičkou. V tom zeleném porostu. Nezeš, je to prostě kouzelný. V tom zeleném porostu. Kouzelný ptáček. To se nemůžeš řešit nikdy. Má jenom hlavičku červenou. Ale může dělat ten, prostě může tancovat jako Michael Jackson, že chodí po, jako, couvá. Couvá. Jasně, nevidí dozadu, spadne z větve. Má křídla, ne? Pipulka. Cože? Má křídla. Ale Pipulka žije na zemi. Když má ruce takhle jako Jackson, tak jak asi může letět. Pipulka žije na zemi. Aha. Teď jsme ti to řekli. Pipulka nemá křídla. Žije na zemi. Takže couvá. Takže může tak. Má malý nožičky. Malý nožičky. Takže nemá botičky. Ale pojďme. Pojďme Bčko. Bčko dáme. Mizí jako Copperfield. Dáme. Je to ptáček, který je to musí... Ptáček, který... česky se mu říká abrakadabra. Jo. Označíme tedy B. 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 Dohodli. Označme B. Já taky. Pipra. Pipra je malý ptáček, který žije v tropických pralesích Jižní Ameriky. Živí se ovocem, které jeho trávicím traktem proběhne za 18 minut. A to je asi tak vše zajímavé o tomto ptáčkovi. Vlastně ještě jedna věc. Samec v době páření láká samičky na svůj tanec. Vědci ho nazvali Moonwalk, protože jim připomínal zrychlený tanec Michaela Jacksona. No, doteď byl Martin Brán jako velký znalec přírody, ovšem Pipulka teda... Ale my jsme to věděli, že Richard tady do mě je furt loktem. Řekni to blbě, ať má Michal radost. Jako jsme to udělali? Ano. Určitě. Já jsem si to věděl hned. Takže tomuhle věřím. Mě teda zajímalo, jak by zmizel ten tak. Jako, no, ale to jak by zmizel, jako je rychlej, ne? Ať se podívej, hele, mám tady prst, no. Sleduj. No. A už vím. Už je mi to jasný. Michal s Danou teď můžou dorovnat. No. Pojďme na to. Tak co by se ti líbilo, Míšo? Letectví. Já si myslím, že vůbec nic. Letectví. Ne, já o letectví nevím vůbec nic. Letectví. Já letectví nebo Rakousko bych dal. To přijde, že to může být jako... Víš o tom něco, jo? Ne, to jo. Letectví, to je něco jako Pipulka. Rok 2008 taky, taky tam. No, tam se toho může teda skovat. Dáme... Letectví. Na co bys měl chuť? Letectví. A se mě furt na to ne, tak ptáš, co bys si vybral? A ty? Já nic. Já chci domů. No, brzy půjdeš. Já vím. Tam jsou na mě hodný. Řekni, užij si to. Je to jedna z posledních voleb tvojich. Jo. No, tak to ti pěkně děkuju. Tak rok 2008. Dobrá, rok 2008. Do toho mi kde? V roce 2008 obletěla svět zpráva, že za A. Slepičí vejce obsahuje více vitaminů než citrusy.
Za B. Počet osobních počítačů na zeměkouli překonal hranici 1 miliardy. Nebo za C. Mobilní telefony nahradí zavedení čipu přímo do středního ucha. Já vím, že je problém. Máme úplně blbý otázky. Úplně blbý možnosti. Je to přijde už trápně, ale my no, to protože víme. On tady prostě někdo vybral třeba otázku bludy. Někdo chtěl prostě rok 2008. Někdo jiný chtěl třeba Rakousko, ale neměl odvahu to říct, aby ten druhej vedle něj nezačal plakat. Myslím, že bude plakat i bez Rakouska. Tak v roce 2008, co mohli psát? To teda, že slepičí vejce obsahují více vitaminů než citruse, jsem teda nečetla. Ale ty počítače i ty mobilní... Já jsi něco četla? No to by tam klidně... Ty počet osobních počítačů klidně by to tam mohlo být. Ano. Kolik je na světě lidí? Moc. Zbytečně moc. Mobilní telefony nahradí zavedení čipu přímo do středního ucha. No kam jako jinam asi. A posloucháš takové... prdelí, ne? A ty furt volám? Jo, ahoj, tak se měj. Ahoj, já to položím, čau. Bčko, já bych zkusila to Bčko. Ale Forest pomůže ti, když ti řeknem, že to... Je u tebe Forest, vole! Super. Opatrně tak... s tímhle. Opatrně s tímhle. Že ty dáš jako čipy do toho středního ucha, jo? Daniško, můžu ti poradit? No. No? Já bych dala Bčko, Martine. No tak to nedělej. Tak to nedělej. Dej tam Bčko. Tak já dám Bčko. Tak klidně to mohlo oblítnout to s těma mobilama. Papír snese všechno. No, Danuško, no. Papír snese všechno, no. Oni snesou taky všechno. Víš, co tam píčou za bláboli kolikrát. No. Ale mě pomalu, ale jistě bude zajímat ta odpověď, Michale. Takže v roce 2008 umlétla zpráva. Co tě napadlo jako první místo četla? Myslím, že Bčko řekla. Je to Bčko, no. Dáme Bčko. Já se to bojím, prostě. Označme B. Míchaná vajíčka po ránu jsou sice dobrá věc, ale že by obsahovala více vitaminů než citrusy? To opravdu ne. Na čip do ucha si ještě asi taky chvíli počkáme. Ovšem před 8 lety měla doma stolní počítač víc než 1 miliarda obyvatel na celé planetě. To je úctyhodné číslo. Na začátku to vypadalo bledě, Michale. Po 8 otázkách srovnáno. U Richarda s Martinem 10 tisíc. U Michala s Danou 10 tisíc. Před námi poslední 4 otázky. Richarde, jaká bude vaše volba? Já by tyho dcera tak koktám. Prej, je to lepší, je to lepší. Rakousko, pokus letectví Češi. Něco vyberem. My si vyberem, co chcem. Tak to udělejte teď. Letectví. Ano. Dobrá, označme letectví. Čím je výjimečná pravidelná linka jedné skotské letecké společnosti s názvem Loganair? Za A. Linkou se přepravují výhradně ovce. Za B. Cena letenky závisí na hmotnosti pasažéra. Nebo za C. Let trvá pouze 58 sekund. Ty víme, vy. Aha. Loganair. Tak půjdeme takhle. Skotsko je jasný. Je to tam sama ovečka Sean. Ano. Ovce, to je jasný. Ale to může být, že závisí na hmotnosti pasažera, to znamená, že můžou vážit i ty ovce. Patří to nějakému panu Loganovi, to vím. A teď jestli je Logan tlustej, nebo jestli má ovce. Nebo jestli má ovce. Ale let trvá pouze 58 sekund, to by muselo být, pozor, no. To by muselo být, že by to bylo přes nějakou řeku. Z ostrova Sky by to mohlo být, nebo obráceně, na ostrov Sky a zpátky. No, trvá to 58 sekund a musíš tam být 2 hodiny předtím. To myslím, radši půjdu pěšky. To myslím, že je lepší to přeplavat. No. Ale je to pravidelná linka. Ale pozor, ona může být taky pravidelná linka jednou za půl roku. Pro ty ovce. Na pastu, na ten ostrov, jak jsi říkal. Ostrov Sky. A zpátky. Je to Skotsko. Skotsko. Jsou to ovce. Jsou to ovce. Ovce dělají B, tak dáme B. Let trvá 58 sekund, nevím.
Tak, Richarde, pojďme Moment. Teďka opravdu musím... My nekon jsme se přestali 58 koupat. 58 vteřin. To je minuta, necela. To je divný. Ne, ale... Dáš na minutu? Být, ne. Krátky, ne, super. Budete mít za chvilku 5 vteřin. Momentík, ještě to. Hmotnost pasažera, to tě jako vážej. Myslíš jako tlustoprdy? Oni ho nemůžou vážit. To je proti dohodě. Jaký? EU. No protože nemůžou tě říct, já vás zvážím, jste tlustoprd a zaplatíte tolik a tolik, protože jste tlustej. Ríšo? Ne to! 5, 4, co chceš? 3, 2, počkej! 1, já jsem v klidu. Písmeno. Bčko. Bčko. Ty jsi chtěl Ačko? Já nevím. Dělej. A, B, C. A. Označme A. Osmimístné letadlo provozované na této lince ovce ani berany na palubu nepřijímá. Nejkratší letecký spoj na světě spojuje skotské ostrovy Vestrej a Papa. Jsou vzdáleny jen 2 km 700 metrů a během příznivého větru trvá let pouze 58 sekund. Téměř třikrát tolik jako toto video. To je krásný. Ale pozor. 58 sekund byla správná odpověď. Byli jsme blízko. Byli jste hodně blízko. Dokonce tak blízko, že Michal s Danou teď můžou jít do vedení. Rakousko. Dobrá, označme Rakousko. A ty něco víš o Rakousku? Míša, ože? Ve Vídni existuje jedno neuvěřitelné povolání. Ten, kdo se jim živí, se věnuje výhradně. Za A. Rozbíjení vajec. Za B. Třídění kávových zrn. Za C. Plnění řízků. No, já bych řekla, že všechny možnosti jsou možné. Já jsem si vzpomněla hned, když si řekl Vídeň, takovou rakouskou restauraci, kde opravdu dostaneš řízek přes celý talíř. Šnicl, já. Šnicl, já. Že klidně by se mohl živit tím, že rozbíjí mít kartofel, vajce. Nebo i plnění řízků. Ale oni jsou... I to třídění kávových zrn by tam mohlo být, jakoby, že odděluje ty dobrý od těch špatných. Mně přijdou hezky. Všechny tři ty odpadní přijdou hezky. Já? Paráda. No, tak jsi říkal, že chceš Rakousko, že o něm víš, tak co je správně? Třídění kávových zrn. Bčko. Ne, počkej, ještě v klidu. Tak co? Já myslím, že jsi chlap, že to dáš na stůl, bouchneš a rundu platíš ty. Já jsem zvyklá, že chlap řekne, je to tak, tak je to tak. Já. Je. Jakože role se obrátily teďka? Ne. Když chlap řekne, je to B, tak je to B. Ono je to těžký, jako víš. Se mnou je to těžký. No jasně. Tak chceš být gentleman prostě, že jo? A ty teďka mě nutíš k tomu. Tak jde jinou. A to jako dám prásk tady na stůl. Plnění řízku. Tam. Nebude to plnění řízku. No, tak to už nebude ani rozdělení. Měli plnit řízky. Tam. Podle logiky by ty řízky měly jenom obalovat a neplnit, že jo? Jo, ale počkej, asi, Míše, je důležitý, že ve Vídni, že třídění kávových zrn bude i jinde, než ve Vídni. A tam opravdu, když jedeš, tak jedeš na ty řízky. Na takovej ten veliký řízek přes celý talíř. Ale Vítele, není plněný ten řízek vídeňský. A tak rozbíjení vajec, ne? To na tu strouhanku asi jo, potřebuješ. Já myslel, že můžeš odsaď? Ne. Pojďme zůstat u těch. Protože třeba v Miláně nerozbíjejí vejce, jo? Ne, ale že tady mají ve Vídni na to jako speciální povolání. Na toho, aby pak obaloval ty řízky. A je to s maturitou, nebo? Stačí ti ve třetí třídě omalovávat. Vídeň je vlastně známá jenom dortama, ne kávou, že jo? Tam je sachr, je geniální, že jo, to si vozíš. No, ale a tam se používá speciální kávový zrnka právě na sachr. Právě speciální kávový zrna, jenom některý. To je idiot, proč to dělá? Nevím, aby nás proč rozhodil. Proč to říká teďka? Aby nás rozhodil. Je to pravda. A dává se do toho vejce, ne? No pravda. Založený na tom, že to je ze speciálních kávových zrn. Oni nás to jedno, když tak se splnit, prostě důležitý je, že jsme si došli prostě k tomuhle. Nejlepší no, cukrový je řízek, takže my dáme Ačko. Ačko? Ano. Jo. Dobrá, označme odpověď A. Tak ne. Nevíme. Vídeň je město vídeňské kávy a vídeňských řízků. Je však také hlavním městem vídeňských zákusků a vídeňských dortů. Proto je jasné, že vídeňská vejce zde jdou na dračku.
jeden vídeňský výrobce vídeňských dortů zaměstnává až 3 mimovídeňské pracovníky, kteří se nevěnují ničemu jinému než rozbíjení vídeňských vajíček. Tito profesionální rozbíječi dokážou zvládnout až 750 vajec za hodinu, což v celodenním součtu činí neuvěřitelných 6 tisíc. No. Radost mám, jo. Myslím, že radost mám. Ale je to trošku takový, no, jako... Nejlepší cukrový je řízek. Čím se živí tatínek? Rozbíječ, vajec. No, ale že... Ale je to k těm dortům tady myšlený. Hele. Že jsme si jako na tom, že to je kvůli řízkům, jako... Luci, já bych si tak teď dělala řízek. No, já taky. Ten veliký přes celý ten talíř. No fakt je ten, že před poslední otázkou vedete o 5 000. Richarde, Martine, před váma je poslední otázka. Bude to pokus nebo Češi? Pokus, Češi, pokus, ale tam bude zase něco, co se někam dostane, nebo co někde vyplave, nebo uletí. Nebo bouchne. Bo bouchne. Ale na to přijdeme, když jsme pokořili sekvoje. Tak Češi nebo pokus? Pokus. Dobrá, pojďme na pokus. Co se stane, když si na smartphonu zapneme letový režim a zároveň se ho pokoušíme nabíjet? Smartphone se vypne, automaticky se vymažou příchozí zprávy, baterka se nabíjí rychleji. Podívej se, jak neví. To snad jenom hrajou, že neví, ne? Pat a mat. Ty se toho... To snad nemyslíte vážně. Já to nevím, já vím všechno o sekvojích a o jeřevcích, ale tohle to fakt nevím. Moment, tak jdeme na... Ne, moment. Smartphone se vypne. Jsem v letadle. Dám ho do nabíječky, koukám se na film. Nemůže se mi vypnout, ne? A nabíjí se rychleji. Nabíjí se rychleji, když ho máš vypnutý normálně, než když ho máš zapnutý. Jak mi na pokusu ukážeš, že se nabíjí rychleji? No, že to tam takhle bude rychle to... Ty jsi výborný. Takže, když to dám do nabíječky, jak mi může profesor, jestli má vůbec smartphone, jak mi nabíjí rychle? Nemůže. To by bylo dlouho. Automaticky příchozí zprávy vůbec. Ne. Máš tam fotky nějaký, víš co, nějaký ti přijde něco, nemůže. Zeď bych je zažaloval. Vypne se. Vypne se. To ukáže úplně jednoduše. Podívejte se, dám to tam je a vypne zaplej se. A vypne se. Došli jsme k tomu logickou cestou. Ano. Jestli ne, tak jsme se zmínili. A nevadí, protože se nic neděje. Takže sekvoje a jezevce, což je pro nás důležité. Tak, to znamená, a proto my dáváme Ačko. Označme odpověď A. Takže, když jsme u těch letadel, dovolte mi, abych krátce pohovořil o tomto mém oblíbeném modelu. Stíhací bombardér F-18 Hornet byl velice kvalitním a moderním strojem ve své době. Stalo se to, že konstruktéři, kteří... No, a tolik v krátkosti něco o letectvu a letectví za studené války. Ale pozor, řeč je o letovém režimu. Když na chytrém mobilním telefonu zapneme letový režim, znamená to, že nám mobil přestane vysílat i přijímat veškerou bezdrátovou komunikaci. To znamená, že nemůžeme psát, nemůžeme telefonovat a nemůžeme ani brouzdat po internetu. To za prvé chrání citlivé přístroje v letadle a za druhé to chrání baterku. No a samozřejmě, že se nám pak mobil nabije daleko rychleji. Promiň, ale stalo se. Pojďme dál. Srezlobte, ale. Pojďme dál. Pojďme dál. Pojďme na poslední otázku. Češi. Které z následujících tvrzení je pravdivé? Za A. Průměrný Čech má mimomanželský sex 3x do měsíce. Za B. Průměrný Čech utratí měsíčně za jídlo 2855 korun. A nebo za C. Průměrný Čech za život přibere a zase schodí 47,5 kg. Nedávejte, prosím vás, to Ačko, protože to bude zase ukazovat ten pokus profesor Broňa, na který chce vidět. Tak
No a průměrníček za život přibere a zase schodí. Ale odkaz, pocit, že lidi spíš jako už jenom pak přibírají a neskazujou. Taky může být ze skříně. Jako, jako. Kolik stojí co? Mlíko. 25 až 35 korun. Jo. Pomohlo ti to? Ale to mlíko ti třeba vydrží 14 dní. No jasně, vydrží 14 dní mlíko, ale 8 dní ho piješ kyselý. Do kafe. Že to mě to přijde málo. Ale já to mlík nevypiju, prostě. Ale já si myslím, že to Bčko tak nějak bude, že to asi počítají zase k průměrnému platu, víš? Nemyslíš, že může být za život přibere a zase schodí? Že to není jako o aktivním hubnutí, ale o tom, že se narodíš, vážíš 3 kila a teď jako pak máš 53 a pak zase 3, to je blbost. No mezi tím ještě třeba jako... Hele, tohle může být jeden člověk. Třikrát do měsíce má sex mimo doma, do toho utratí skoro 3 litry za jídlo a do toho hubne a tloustne. To je jeden člověk prostě. A my v tom máme zmatek. No. Takhle, a abych byl spravedlivý, děláme to jinak. 5, 4, takhle to vypadá! 3, jo, takhle 2, to vypadá! 1, 0, B. Označme B. No nebude to, no. Rádi jíte? A co takhle stoupnout si občas na váhu, co? Když už je ten pohled na čísla nesnesitelný, možná by pomohl sex, třeba i mimo manželský. A nebo se prostě přestat spát. Podle údajů Českého statistického úřadu stouply výdaje domácností za posledních 20 let téměř o 60%. Průměrný Čech tak za jídlo utratí necelé 3000 korun měsíčně. Je mi to jedno. Odpověď B byla správnou odpovědí a my si to pojďme zrekapitulovat. Po 12 otázkách stav kont 20 tisíc u Michala Zdanou. Dobrá. Deset tisíc u Richarda a Martina. Ale jak sami jistě dobře víte, všechno může být úplně jinak. Před námi je totiž velké finále. Jdeme na něj. Tématem dnešního finále jsou... nemoci. Já vás poprosím o vaše sázky. To nechám na tobě. Vysvětli mi to. Už nestíhám. Tak máme sazeno? Výborně. Tady je dnešní finálová otázka. Který lék je na světě nejrozšířenější? Za A. Penicilin. Za B. Inzulín. Za C. Aspirin. Na odpověď máte 20 vteřin teď. Deset. Tři, dva, jedna, konec. Jak jste odpověděli, Michale? My jsme zvolili C. C. Richarde, Martine? My jsme zvolili B. Po úvadě, po úvaze přes Sekvoje a Jezevce. Dobrá, nikdo nezvolil odpověď A. Jaká byla vaše sázka, Michale? 5000. 5000 na aspirín. Richarde? Nám stal inzulin za 10 000. Takže inzulin za 10. Jedná se o uměle vyrobenou kyselinu acetylsalicylovou. Ještě dodám, že tuto kyselinu se podařilo výzkumníkům vytvořit již v roce 1895. A na stejném principu se vyrábí dodnes. Za rok se na světě spotřebuje 10 000 tun tohoto léku. Jenom v Americe je to 12 000 tun. Jedná se o aspirín. Cčko je správně!
To byl já. Gratuluju. Michal s Danou vyhrávají pro svůj tým 25 tisíc. Což znamená, že každý z vás vyhrává 625 korun. Děkujeme Erikardovi Martinovi. Děkujeme vám, že se díváte na show Kdo to ví a zanedlouho opět na viděnou tady na Barrandově. Hezký večer.